Tak jak jste si všimli, dneska tady máme nějaké vánoční stoly, jo? Nevím. Tak jdeme dál. Tak kam půjdeme? Odjel, takže oba dva odjeli, musíme si počkat na další autobus. Ne, nechci mít dva, chci, aby nás bylo hodně lidí. Já jsem to... Počkej, takže tu. Jo, já jsem před tebou. Jsme tu 4, to je paráda, pecka. 5. Bude nás hodně, takže možná bychom to mohli dát. Aha, vidím. Je nás tu 6, myslím. 4, 5, 6, jo, 6. 7. Ona je kapitánko. Jedeme v zeleném autobuse. Je nás tu hodně, takže pecka. Taky doufám. Protože je nás tu méně. No, oni to pořád píšou. Tak, máme tu Moon's House. Já vím, je to ještě načítá. Jo, už tu jsem. Já se umím bugni. Přes střechu. Nevím. Jo, ona se jmenuje Moon, ne měsíc normálně. Dobrý den. Musíš s odrazem. A to jste. Proč? Vy jste v domě, že? Je to bylo na střechu. A teď jsem v domě. V ložnici. To je přece vánoční. Ona, my dostaneme jako nějaký horkou. My dostaneme horkou čokoládu. Není teda. Zdrako! Zle! Já to pět budu. To dělalo práce. Já budu radši. Tahovka. Já ho jíst nebudu, ale... Holka, čokoláda je ready. Jo. Jak vám chutnala horká čokoláda, kamarádi? I hope you like. Chutnala vám? Ten obličej její. Mluvíš ty? Co se stalo se světlem? A ty z toho horkou čokoládu. Teď není čas vysvětlovat asi. Jo, teď není čas vysvětlovat příběh. A já tam ještě ani jednou nemluvila. No. Co si to píše? To ani nechci. To nechci vědět moc. Tak, budeme chvilku čekat. Nevím na co.
Já už mluvím. Já jsem to ne... Nevím. On to teď půjde za... Jo, ono to půjde za nás teďka. Já mám se mnou video rytmus. Jo. Půjdeme do nějaké vesmírky a já jsem vždycky umřela u toho obička. Takže... Jo. Dáme save moon nebo escape from bus? Save moon. Dobře, tak souhlasím. Dala jsem save moon. No. Jo, bude tam. No, nás to za chvilku potne na običko. Hej, mě zajímá. Aha. Už na to přišel. Ale to bylo zase jinak. Já tam chci skočit na tohle. Jo, už tu jsem. Tu. I'm bored. Hej, tady by měly být nějaký secrety. Já budu Dracho a já na tom plotě. Hey guys. Secret. To je to obi. Ne, bude tam skakačka. Zabije. Jo, jsme jenom dva. Neznám. Já jsem vždycky v tomhle umřela. Asi to není na čas. Jo, dala jsem to. To je poprvé, co jsem dala obě na mobile bez umrení, jo. Ale já to hraji na mobile. To byl sníh? Nebo námraza? No, to byl led. Hej, tam byl nějaký prostě. Hej, já nemůžu chodit. Já můžu. Ty mluvíš teďka. Aha. Ono ti to možná pustí, ty možná odemykáš dveře. Ty jsi odemykal dveře. Hej, mluvě hlavně o... Není. Vítejte, moji kamarádi. Moon, kde jsi ti zachránila? To byl nějaký boss fight. Jo. Ne. Boss fight. Kamo, to bude boss fight bez takna. Jo. Už mi tady obyčej nebojde. Jo, to naštvaný, že? On to pejkovala. A nakonec zase začne běhat. Zdrhne. A pak se boss fight. Ale Moon byla hodná, ne?
Ona pohrála. Udělal nám horkou čokoládu. Puste mi, jak ti to bude. Tohle už nejde profejkovat, dej dohledat. Co? Ne, špatně. Vše. I don't to je ten Kiltem všechny. To je posudu nějaký démon. Co? No, I win. Oni nice lidi. Já nemůžu. My jsme byli nice lidi, jo. Není to nějaké. Tam není brat na démon. Už to vím, jak Teďko budeme asi vytvořit. Běžte. Poté... Back here! Co se stalo? My jsme utekli. Finálně. Všichni jsou... Všechny. Jo, no. Jo, vím, o tomhle vím. Ano, já. Takže 3 sekvenoců. A ty. Já nevím, jak ho ten Good ending. Uděláme příště bad ending, ne? Tak uděláme dneska ještě bad ending. Ale nevím. Jo, to budeme hlasovat pro to druhé, ne? Jo. Tak to ukončíme. Čau. Čau.